Nazdar bando, já jsem Steak a vítám vás u nového videa. Už je to nějaká doba, co jsem se naposled koukal na Fyzio a já si vždycky vybírám videa, které jsou fakt jako hodně cringe. A od vás dostávám zprávy, ať se podívám na Lovce klaunů, že to je prej fakt povedená série. A já mám takový tušení, že už jsem se na něco možná díval během streamu, ale říkám si, že bychom se na to mohli podívat společně, protože to je 4 roky starý video. A mě by vlastně zajímalo, jak vypadají jeho 4 roky starý videa, protože tam ještě ani nebyl s tou crew, se kterou je dneska. To mi neříkej, kámo, že tam neuvidím Humiho, ty vole. No, každopádně naladíme si trošku atmosféry a jdeme na to. Ty vole, trošku za mě to musí foukat. To video se jmenuje Místo posedlé děsivými klauny včera extrémně šílené. Já jsem Fyzi a vítám vás u svého dalšího videa. Dneska to bude opravdu trošku něco jiného. Píšete mi strašně moc zpráv, abych natočil video na děsivý klauny, který se nachází u nás v České republice. Já přemýšlím, jestli to nebylo v tom období, kdy v celé České republice řádili fakt ty klauni. Každopádně tady mluví klidně, ty vole. Možná si teď říkáte, že to je úplný nesmysl, ale ne. Opravdu je to skutečnost a můžu vám ukázat dokonce i video, který je na YouTube, kde si dítě hraje s míčem a nenápadně se potom za ním ukáže klaun. Podívejme se na něj. Kámo, mám takový tušení, že tohleto místo už jsem někde viděl. Opravdu mě z tohohle leze mráz po zádech a myslím si, že je dost dobrý nápad se na tohle podívat trošku blíž. Sehnal jsem si takový tým, který se mnou půjde a budeme společně najít a odhalit tohohle toho klauna. Jsem sám zvědavý, jak to dopadne, takže doufám, že budete sledovat dál. Pokud byste náhodou věděli o nějakém místě, kde se u vás třeba v okolí nachází taky klauni, tak mi to napište dolů do komentářů. Tady v celé České republice jsou evidentně všude jenom klauni, ty vole. Mě by zajímalo, co mu lidi psali do komentářů. A hlavně by mě zajímalo, co to je za skupinu lidí. Pokud se vám tato série bude líbit, já určitě nevidím problém natočit další díl. Teď už to nebudu okecávat a pojďme si asi úplně hned představit můj. Ok. Tak schválně si tam někdo původní. Zdar Hoši. Nazdar Fyzi. Tak to jsme všichni? Jo jo, tak jedem ho. Tak nasadej. Lidi, dokonce to bylo i ve... Počkej, tak já myslím, že představíš, ty vole. ...právách a můžu vám říct, že za chvíli uvidíte, že teďkon je tady u toho místa i mlha, což mě teda docela dost přidává na atmosféře a myslím si, že to bude celkem děsivý. Jo, to víš. Ty krávo, to je mlha. Jako takhle upřímně, asi by se mi to úplně nechtělo jet samotnýmu. S kámošema možná jel samotným, určitě ne. Blížíme se o rovu místu. A to vychází od tamtud určitě. Jo, zdejte, to nebylo předtím. Po cestě, když jsme jeli, tak úplně klid. Zenda, ok, Zenda, stejně si to nebudu pamatovat. Jiný počasí a... A ten druhý je týpek, je kdo, jako? No. Jako není to příjemný. Nevidím to fakt dobře. Tady už to bude, že? Ježiši, ty jste. Tady asi dlouho nikdo nebude. No ty krávo. Hej, vidíte to? Kámo, to je hnus. Uvědomujete si, že my do toho jdeme dobrovolně, ty vole. Ty krávo. Bože, tak tohle to je šeredný. Co se stalo s těma týpkama, jako potom historicky, to prostě od něj odešli a on si našel tu crew, která je s ním teďka, nebo mají vlastní YouTube channely, nebo já vůbec netuším, co s nima je, tak daleko jsem se do jeho tvorby ještě nedostal. Každopádně tenhle barák vypadá sakra strašidelně. Tam nejdu, já tam jo. Nechci. Jdem na to. Tak tam nevlezu. Ale, co zbývá? Když na to koukám, sorry, že to stopu, tak ještě furt nemá ten svůj favorit lovci klaunů. Ono to má jako dvě patra. Asi jo. Jako vysoký to je, bych řekl, že je to ne. Hoši, vzal jsem si sebou mapu a myslím, že teď jsme někde tady. Jsme přímo u té budovy. Mm-hmm. To video, které bylo na tom internetu, bylo podle mě z tohohle toho pohledu, takže někde tady si to dítě hrálo. Jo? Tudíž, já nevím, já bych to asi... Já nevím, kudy jít celkově, vím si, že tady... Asi vchodem, kámo. Tady někde prostě je ten klaun. Já vyšel prostě to, no. Tady někde je ten klaun, protože v tom týden starém videu, tak tam byl klaun, takže určitě tam zůstal celou dobu. Já vnímá dveřma, ne? OK. Halo? Ale poslal bych průzkumníka nejdřív. Ty moc nemluvíš. Co ti je? Ale bys udělal nějak špatně, no, jak jsme přijali, tak... Proč to se utáhli, ty vole? Právě. Jestli to má na ně nějaký špatný dopad, nějaká tady energie. Bývají takový lidi, že jo, který to, takovýhle věci. To je vlastník plamínek, vole. Je tady špatná energie. Serte se na to, že to vedne. Že taky, lovci klaunů, proč je neloví vedne? To by ten klaun měl spát, ne, jako všechny monstra, ale všichni musí v každém hororu, vole, lovit ty zrůdy v noci. Prostě cítí, ne, že by bude Netoč. Hej, co budu dělat? Si jít, kámo, ale... No, od té doby se ty herecký výkony moc se změnily. Lidi, upřímně by mě zajímalo, od čeho to ten Ála má, protože když jsme sem přijížděli, tak byl v pohodě jako celou cestu. A pak když jsme začali natáčet tady u toho místa, tak prostě se najednou něco stalo a Ála prostě z ničeho nic tak, takhle no.
Tak jo. No, to je náhodička, že tam zůstaneš a najednou se tam objeví nějaká jiná postava, co, která hraje klauna, že? To necháme a pak jakmile to budeme mít hotový, tak přijdem. Tak jo, čau. Ahoj, alo. Hej, tak jdeme asi dovnitř, ne? No, vypadá to na to. Takže my nejdřív pošleme jednoho na průzkum tady s kamerou, jenom tak okouknout jakoby místa, ať víme, co přesně můžeme tak od toho čekat. Děkuji, Zendo, že jsi vzal s sebou GoPro kameru. No, no, takže máme tady malý GoPro a to. Kamo, jako lovci, já to fakt budu brát jako, že to jsou reální lovci, jo, klaun. Jste tam čtyři a pošlete tam jednoho. Jste nikdy neviděli žádný horor, nebo co? Záběry. Ano, no, něco okay. Zatříjáme. Tak jo, Zdendo, jdi to okouknout. Jo, ale jak mi držte palce už, jo? Jasně. Zdenda vypadá na frajera, ten to zvládne úplně na pohodu, že jo? No tak já bych tam teda určitě nešel, ty vole. Ani mě ne, ty vole. Myslíte, že se vrátí? Jo. Ne, vole, umře tam za vole policajty. To přece nemůže být pravda, kámo, že tam něco takovýho je. Ne. Já jako upřímně moc nevím. Já si myslím, že je to píčovina. A mají zbraně? On je sprostej, kámo, ve fyziovideu si sprostej, jebetí. Jako mám z toho trošku nervíky. Podívej se na to, jak to tam svítí, fuj. Hele, já teď dělám hrdinu a pak budu posraný. To asi, asi tak. Svatá pravda. To známe, jak nás to čeká, tak teda fuj. Jejoši, tak jsem zpátky. Jej. A co, dobrý? Tyve, no. Jako, hele, jsou tam docela díry, je to docela rozpadlý, no, některý části, ale zatím v pohodě, nic jsem tam neviděl, ale takový prázdný místnosti, no. Super, tak jde. Kam ale jako docela mě láká natočit podobný videjko, jako v takovémhle strašidelném moodu, protože mně se tohle třeba docela jako líbí. Akorát já se hrozně bojím toho, že kdybychom někam šli, tak tam narazíme na nějaký bezdomovce. A že to nebude úplně příjemný setkání. Jako kdyby tam ještě kolem nich někde pobíhal Birty, vole. Tak já jdu uprostřed, protože tam je to nejvíc bezpečný, jo. Kámo, ty věš, ty vole. Tak, tak máš nejlepší světlo, ne? No jako, asi ono. Nejvíc dálkový. Proč nemáte čelovky, kluci? Ty krásy. Hej, tak tady je to fakt hnusný. OK. Ne, hoši, schody dolů, to nebere. Jdem tam nebo nejdem? Tam bych chtěl až potom. Vy jste lovci, ne, těch klaunů, vy byste to měli projít úplně všechno a ulovit je, ne, a ne být posraný z toho. Já bych taky šel až. No, až. Já bych tam nešel. Dobrý nápad, já bych to bral. Hej hoši, ale to je fakt cancer tohle, jako tady. Tady je dobrý kentus. Shit. Je tam jsou chodby normálně, to je průchozí celý, že tam. Krás. Jo, já si tam bojím má koukat. Ty vole. Pohodě, tam je chodba. Kamo, já bych sem v životě nekouk třeba, já bych byl fakt posraný z tohohle z toho. Jsou tam čtyři, což je jak všechš v pohodě, jo, ale kdyby se tam šli sami. Skoro k tomu dosáhneme neohroženě blízko kentu. Já jdu na pevnou zem. Já čekám nějaký jumpscare, kdy tam asi. Radši zalávám. Hej, co to byl? Ty vole, hoši, jenom byl zvuk přidaný a já už jsem se fakt jako posral skoro. Ty vole. Hej, sakra. Já chci vidět klauna! Pojď, dej ho tam. Já ho na tohle sudá, tam nejde. Kámo, to šlo asi odsadit. Vždyť jste lovci! Hej, ticho, jo. Ta hudba k tomu docela sedí. Kámo, jak kdyby tady byl někde. Tam projde, že? Že tam bude? Ty vole, do píči klaun, vole! Nice. Mají to hezky udělaný, já to fakt musím pochválit tohle video. Kámo, tady nejsme v bezpečí, tyve. Já bych asi fakt jel do prdele radši, tyve. Jako já měl plán, že bychom to mohli projít celý, ale mě se... Lovci! Ne. Jak to, že tam si má najednou ten týpek, který mu bylo blbě, co tam dělá? Můžeme ještě zkouknout dozadu, tam byly prý taky nějaký nádrže nebo něco, co říkali ve zprávách, že tam se prý objevoval, ale... Tak zkusíme. To je asi tak všechno, co je. Tak se tam jdem podívat? Tam nejdu. Ne, jdem. Měl si sebou vzít menší posery. Jdeme, jdeme. A jako počkej, teď to vezmeme jako reálně, jo. Kdybyste fakt šli do takového baráku s třeba s dvouma třema kámošema a reálně by se tam takhle objevil nějaký klaun a prošel, šli byste za ním nebo byste zdrhli pryč?
Napište mi to do komentářů. Já jsem si říkal, co mi v tomhle videu chybí, on tam neodkazuje na Physishop, že jo? Tak jenom bych chtěl říct, že tyhle ty starý pulitry, který jste měli tak oblíbený, tak jsme je znova naskladnili, takže jsou na Rildíko, odkaz máte v popisku videa. Na léto ideální pulitrose. Pokud byste chtěli další díl, protože on má 4 tyhle ty videa a v těch dalších už jsou, Humy, Vítě a tyhle ty, myslím, tak sem určitě hoďte lajčisko, jdem dál. Jak může... Jdem se bát! Ten, který se nejvíc bojí, tak jdi. Pičo! Já jsem se lek, ty vole, jdu šláp, ty vole, nějaký střep. Půjďte na to. Ne. Hej, slyšeli jste to? Ne, jsem hluchej. Kámo, kdyby z té tmy ho úplně něco takhle vzalo a odhodilo do hajzlu, to by bylo video. To by bylo video, ty vole. Nus. Kámo, to je odporný, ty vole. Oh. Ej, ale jde to tam za... Tyhle, já asi půjdu za halo, kluci. No. Ale někdo by se na něj měl. Nejde to někdo se mnou. Ty máš teda odvahu rádi. Ale já si byl, já jsem první. Jako krále. Napojď. Chceš tam ještě něco? Ty vole. Oj. Tady někdo viděl it, ty vole, dobrý. No tak to si děláš prdě, ale hej. Já na to fakt. Lidi, já nevím, jestli ty balonky něco značí, ale fakt se upřímně bojím jak svině. Ty krávo, čum na to, sleduj. Já prosím, kámo. Ty krásu. Co to je? Krev, kámo. A ještě si to přežij, kámo. Welcome. Hej, kámo, tak to je mega nekro. Můžu se podívat do té místnosti. Nejste lovci, já to nechci opakovat furt do kolečka. Vy tam máte naběhnout a sejmout je všechny. Ty krávo. Já tam nejdu. Kámo. To je čím dál tím blíž a blíž. Je ale fakt rád, jo, už jsem sám, jestli se hodně blíž. Kámo, jdeme za Alou, ty ne, já, ne, já za ním nejdu, kam se počkej, nebyl ten Ala teďka tam před klukou za sním a teď zase zmizel. Já jsem z toho zmatený, kolik jich tam je, tak jsou tam 3 nebo 4. No tak vole, pojď, kámo, já tu nebudu, ty vole. Ty pičo, ty vole, Aleš, ty vole. Ty vole, kámo, to... Že tam s ním a před chvilkou byl, ty vole. Proč nás to následuješ? Hej, Aleš, jsi v pořádku, ty jo. Aleš vypadá, že úplně mimo, ty vole. Ale jsi asi něco dal předtím na kuráž, ne? Pán? Ne, není mluvý. Vyslyšeli jste to. To šlo o co? Jděte tam někdo. No to si děláš! Je tam? Co tam je? Je tam, co tam je? Je tam, co tam je? Je tam, je to tam. Do prdele, tyhle. Tady jsou všude ty balonky, kam. Ale co to je? Kam jako nedivím se, já bych se těch balonků taky bal. Balonky jsou strašidelná věc. Protože můžou prasknout a je to hlasitý. Hej kurva vole, proč je to nahoře, víš co? Do piči, já jsem. Protože balonky? Pak hajzlu, kam. Ty vole, chápete to lidi? Teď ho měl něco stáhnout. Čím jdeme blíž, tím je prostě víc balonů všude. Já už nemám vole ani koule na to. Hej, zase pozor na ty díry, jo, je tady fakt. A hlavně na balonky. Hlavně na balonky. Tam to vypadá. Kurva, kluci vole, tohle mi nedělejte. Já tady teda tuhle tu masku mám taky někde skovanou, ale. Hoši! Ty vole, do píči, jdeme chytit, chytěm ho. Do píči, kde je? Hej, kámo. Unesli hej, někoho. Jsou všichni. Hej, za tebou, za tebou, za tebou. Hej, kámo, jdeme asi, jdeme. Hej, asi jdeme domů, vole. Kurva, jak se to tlemí, do píče, domů, vole. Já se fakt tím bojím. Já tohle to nechci, fakt. Do píči, vode za náma. Byl taky sprostej. Pojdeme ulovit, jdeme se podívat na ty klouny. Vždyť jsou 4 jednoho. počkej, jo, pro další díl mě můžete přihlásit klidně odběr, kávo. Hoši, co to bylo? Bando, co jsem tak slyšel, tak ze všech 4 dílů tenhle scén byl prý nejslabší, protože v té další, tak ty jsou natočený už jako nedávno, tam už je to zase trošku rozhypovaný a na ty jsem hodně zvědavej. Každopádně, hoďte tady lajčisko, jestli se vám to líbilo, nebo takhle, jestli byste chtěli se společně se mnou podívat na ty další díly. Já jsem pro klidně to dělat každý čtvrtek teďka, co jsou ty prázdniny, že bychom se podívali teďka každý čtvrtek na jeden díl. A když tady bude 20 000 lajků, tak
tak se na to mrkneme společně. Každopádně, kdybych to měl ohodnotit, tak ten feeling z tohohle z toho videa mě přijde dobrý. Asi bych být nima se domluvil, jestli to jsou teda lovci klaunů nebo oběti klaunů, ale najít takovýhle barák, domluvit se, co jak tam bude vypadat, jako za mě dobrý. No každopádně, jestli máte nějaký doporučení na nějaký jiný videa, než jsou jenom lovci klaunů, tak mi to určitě napište do komentářů. Jak jsem říkal, mrkněte se na Real Geek, na tyhle ty staronový pulitry. Zároveň tam mám úplně nový sluneční brýle, takhle s nápisem Rebel Vole. Tady je to bambusový, takhle jsou modrý, myslím, že je velká stylovka. No a tyhle ty kovový flašky na pití, ať někam na cesty, nebo třeba jen tak doma. Mějte se krásně, tady se podívejte na další videjka, třeba se u tohohle uvidíme znova. Ahoj!